Hovno budou mít k večeři, hovno. Hovno. Hovno? Ano, hovno budou mít k večeři, no dobře. Ježiši, babky, zase si dáte pokoj, kurva, hovno k večeři žrát nebudem. A víš, že budeš, to si píš, že budeš, to si píš za to. No to nebudu a pustím ty. Já ti ukážu ještě, já ti ukážu. A stejně, jděte se zahrabat. Jo, co vy? Ještě budeš to hovno chtít, no jen počkej, to uvidíš. Ty, dět si jední, hovno si tam běží, kurňa, máš ho tam. A ty taky fanouší, běž si pro to hovno. Jo, běžte si pro něj. A je to tam, hovno si vezmu, jo. Já musím na výbor, aby mě tam, nebo ten hnusák. No, to hovno jim navaříme, to si pište. To, ať se těšej. No jo, jen se těšej. Jo. To bude sraček, ježiš. Ano? No? Hovno k večeři. Teda. Ale to mě nenapadlo. Takže jsme zvaný. No výborně. Tak to děkuju. No, to bude dobrá pochutnávka tohleto. To bude určitě nějaké... Hovno máme k večeři! Panečku. No? A jako... No pojedem tam, ne? Snad nás pozvali. No tak... Jedem pro to hovno, no. Tak jo. No. Však já jim dám, ještě nám tady budou. To víte. No. No jo, no. Nazdar. Kam jedete? Jako... Hovno k večeři máme, pojď s náma taky, nechceš? Hovno bude... To... Turbo nitro! Dobrý den. Dobrý den! No tak já tady s vámi chci ujasnit hovno k večeři. Ano, modleme se za hovno. Takže... Máte chuť na nějaký sračky? Ano, máme. A nemáme, já nemám chuť na sračky. Dobře, dáme hovno na talíř. Co vy na to říkáte? Co? Co vy s hovnem na talíři uděláte? Co? Co uděláte, když bude hovno na talíři? A nic neudělám, nic, vykašlu se na něj. No tak, takhle jsem to nemyslel, takže co s tím hovnem uděláme? Zašklapíme se? Ano, ale taky vykulíme, ano. A co uděláme dál s hovnem na talíři? A nic s tím nebudem dělat, já už jsem to řekla. Opravdu nic? No to se mýlíte. Co? Budem dělat něco s hovnem, že jo? Budem s ním něco vůbec dělat? Ne. No tak to jste mě naštvali, budem. A co s ním uděláme teda? Hovno. Ano. No, a zaskočí nám hovno. Jo, a pak se poblijem. To jsem teda zrychlila. Nový sprint. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 drobných a nový rekord. Hej, dobrý den. Je, dobrý. Přeji ve spolek. No tady máte hovno ještě ze včerejší té večeře, jak jsme si tam všichni v hospodě ožrali hovnem. Tady na ochutnávku, vy jste tam nepřišel, tak... No já tam mám ale hovna dost, jako víte to. No problém. Ale vemte si ho. Vždyť je dobrý čerství, ze včerejška z večera. No, přeci. A pro ten Castro se vrátím, nebojte se, píš za to. No, dobře, nazdar. No. Ježiši, jako, teď si zase něco vymyslím, no tak jako, představte si, se tam producíroval úplně nahý. Fakt, v plné krás. No jo, no, to hovno jsem mu dala a nazdar. Ježiš, kurva, co děláš, teď tam mám, tam mě budou volat, ne, snad. Ty, co ti to napadlo, tohleto. Nech bejt, jako, uvidíš, že ještě jako to. Já jsme debilové, jsme? Co? Jsme, jo. Jsme debilové. Jo. Poslouchej. Jo? Jste velcí idioti. Obrovský idioti, velcí idioti. Jo! My jsme to vyhráli, soutěž idiot roku. No vyhráli? No, to víš, jo. A teď si dáme soutěž o největšího debila roku.
Takže největší debil roku by mohl být ten, kdo bude debil roku. Hele, vyvoláme soutěž, teda, tak jo. Tak přihlašte se, kdo bude debil roku, ať se přihlásí. No tak, kdo chce být debil rodiny a debil roku? Halo, přihlašte se, kdo bude debil roku a debil celé rodiny. Jo, výborně, máme tady vítěze rodiny. Na parkizár nebudu, co si to, sežer si to, tak si to vem, tak a je to. A teď si třeba předspí. No, bude ti smrdět. Bude smrdět. Bude smrdět. No holky, no bude, ale to s tím. No co s tím, zase zabití s těma ječkama, já chtěla poděbratku. No a co, tak nemáš poděbratku, neměli. Jo, ale já chci poděbratku. No, tak poděbratka teda není, no, ale. Au, to postralé. Jako co ti je? No, co ti je, no, taky mě zajímalo. No, ještě ty se předaj, no. Ještě ty. Vidíš, jak jsou nevychovaný? No. Je furt taky. Co? Co ty jsi udělala, když se hovno rozmázlo na skříni? No, nic. Nic neudělala. No, neudělala, no. No. A co jako? No. Já se spotím, ježiš, to je námaha. Ježiš, já spadnu. Aha. Někdo otravuje. V tom případě já jdu. No. Jo.